Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 8. 27. 5. 56. 72. 62. 80. 14. 61. 77. 30. 69. 15. 32. 49. 3. 21. 70. 6. A číslo 63. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. Pět, šest, osm, šest, dva a nula. Všem výhercům gratulujeme.